Zajdeme se podívat, co je na atlasu, když tak začnu dobývat, asi bych to viděl. A víš, tam je můj kamarád z Amoiby. Hydromel za anti, OK. Tak, atlas je prázdný. My ho tady vyčistili, Amoiba. Jdem na to. Mají tady spoustu krásných surovin. A všechno je to teran, ne oceán, tady jeden je. Zničil jsem mu jednoho Fénixe a přišel jsem se o celou furtu, druhá je. Fénixové jsou potvory asi, co? To jo. A on má pomalý ty lodi, když se na to podíváš, ty on má... Že on tam nová generál, no je to no, hrdina, je to pravda. Taky nechápu, on má dobývací loď, která je rychlejší než ta stíhačka, jo. Dvakrát. Jak může mít jedna dobývací loď útok 2620, ty hodně? No, může. A v dalším kole budou vytvořeny nějaké nové další lodě pro mě. Jo, na čtyřech planetách. Tyjo, já tady mám flotilu, co s nima provedu? Je přesto dobývat minut taky. Uvidíme, jak se chytne moje nová útočná loď, třídy Skurvisin. No je to prostě obrovská bitevní loď. Asi není moc speciální, ale je velká. Musím vylepšit, no, vymyslet nějakou dobrou dobývací, no, zase. Obrovskou dobývací. No jo, jo, tak pojďme. Jak dobré je přeobléhání bombardér? Ničí budovy na tom, na planetě. Tak to nechci. Je občas hodně užitečné, když mu jako první bombarduješ celou jeho obranu. Pak je to dobývání mnohem snažší. On přiletěl na atlas, otočil se a letí zpátky ke mně. Hezký. Mám dobývací loď 3300, ale bude mi se teda vyrábět asi 24 kol, protože to je příšerný. Jsi chtěl na nějakou výrobní planetu, nebo výrobní systém? Já tady mám asi 3, který vyrábějí docela solidně, no, tak... Kam, že tady ty flotily docela lítají.
Mně se docela bojí asi ty moji 15 000, no, ona to je docela velká mrcha. Co ale Majema? Koukám, že Vegu si chce vzít zase zpátky, Hišo. Jinak se mydli, my se teď zatím můžeme dobývat vesele. No vesele, napadá mě, že hrajeme asi hodinu a půl a nepohli jsme se z místa. Ale budíš. A Amoeba se mi tady krásně rozhodla dělat Fotlasu doprovod. Koukám. Myslím, že se spíš rozhodli dobývat, ale myslím, že jsem byl první. Jo, první si ty. Chtěli rozhodně dobývat, no. Dobít Atlas bude horší než ty naše šachy. Třeba udělá chybu. Jo, ale to mám dámu. Dáma, ty. No jo, tak dobýváme. Ale já tady mám jednu volnou flotilu. Nebudeš mi tady skautovat. Takže bych koupil generála, respektive hrdinu. Nemám tady žádného dobrýho. Dobrý, doletěl na mě tak a otočil se, letí se zpátky k tobě. Tam se otočí, poletěl se k tobě. No, na Mintaky jsem našel, ne, to nebylo na Mintaky, někde jsem našel chrám. Jo, na Mintaky na té první planetě. Přidávám plus jedna k výzkumu z každého obyvatele planety. Pěkný, pěkný. Koukám tři. Bude další flotila. Šel 60 kol a dobil Atlas. A jo, kdybys ho vybombardoval, zrušil mu ty obrané prostředky, co má na planetě. Já už pro toho bombardéra, už ty bombardéry dělám, já jsem udělal napůl bombardovací, respektive částečně bombardovací.
Kam? Kamže se moje flotila teďka pohybuje po nevyznačené cestě? Jakoby cesta, která není naznačená na mapě? Jo, tak to už umíme dávno. Super. Můžeme pochovat mimo síť brán, černých děr a všeho možného. Pěle. Tam budu mnohem rychlejc. To kdybych viděl, tak nejezdím přes ten. Přes Sabel. A to bude vždycky zkrátkou z jazzu na Sabel, tam si shromažďuji jednotky. Já to můžu brát z toho, z Ojadu, konečně. Tak, mám tři docela pěkný flotily teďka, tak snad to bude dobrý už. A letí sem zajímavá armáda, 6000. To je ta jeho hlavní výřeko, jo, má tam tu 14-kového penninu. Tak ten umře, no. Pojď tam intercept kolem planety, pokud ho tam nemáš. Je tam. By nemohl proletět. To jsem taky nevěděl. Já jsem si měl přečíst tutoriál. Asi člověk musí naučit s chybama. To jo, no. Bitva? Ne. A už tam zakotvil na to osobu, už si ho tam ať nehne. Tak si ho tady vydrtíme. On odletěl, jak to? No, možná i proto, protože to je vlastně jakoby jeho systém. Aha. Takže z jeho systému do svých vlastních systémů se může vrátit. To je šmejt. Tak já si myslím, že jsem dlouho nepřiletí, protože on prostě podle mě nedá dokupy 15 000ovou armádu. Kamže mi tak už taky v pohodě. Vesměs. Už mám 19 členné flotily. Pěkný, já teďka vymýšlím 16. V Atlasu teďka budu mít 3 flotily po 15, takže mi tady nepoklouzne ani myš. Posílám jednu 7000ovou do Atlasu. Okay. Yeah.
Ještě trochu zvýšíme daně. Jsem taky zvyšoval, že mám na 45, tak je docela dobrý. Potřebuji pak víc hrdinu. Kdyby se mě hodil, ale nemám žádného, který bych koupil. Ještě 10 kol. Tak, Atlas se nám pomalu zrychluje, už to je jenom 30-30. Situace se tady uklidnila. Už přestal obsazovat i Vegu. Koukám, že Amoeba mu teďka dobývá další systém. Viacherus. A Menis. Takže se ho taky docela dobývají Amoeba. Co zajímavý pohled, když se podíváš do tady do diplomacie, do té diplomatické toho okýnka, kde je ta naše aliance a proti tomu jenom oranžový tam sám, tak. A dva mrtví.